Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro a vítám vás u dalšího dílu našeho Let's Play ze hry Minecraft. Dneska je to už díl číslo 398 a jak vidíte vychází ve středu, protože jste absolutní blázni, šílenci a úplný, nevím jak to ještě dál nazvat, protože u minulého videa jste dali 20 000 lajků, což je fakt neuvěřitelný. Vážně, vážně mega moc díky, cením si toho. A proto vychází dnešní středeční díl. V neděli samozřejmě vyjde standardně, tak jako tak, i kdyby tady ten díl měl jenom 1000 lajků, ale samozřejmě budu rád, pokud se vám tenhle ten díl bude líbit, když dáte like. A ještě musím změnit jednu věc. Dneska bude stream opět, takže budeme hrát možná něco za kamerou nebo tak, takže můžete přijít. Bude začínat zase chviličku hned po vydání tady toho videa, takže určitě čekujte popisek a tak. Každopádně, já se teď kondu vyspat, abychom to tady nezdržovali, protože mám připraveno spoustu věcí. Chci vám za spoustu věcí ukázat, který jsem opět nahrál za kamerou, aby jsme se tady posouvali, jinak se mi hrozně líbí, jaký teďkon poslední dobou děláme jako ohromný pokroky tady v našem let's play, jak to prostě tady upravujeme a vylepšujeme a jaký děláme fakt strašně velký kroky k tomu to tady dát nějak do pořádku. Já si upřímně nejsem jistý, jak moc jsem vám ukazoval to, že tady to už mám hotový, že to mám přesunutý, ale každopádně pro jistotu to ukazuju. Tady ty česky jsou všechny vyprázdněné, všechno je to už vlastně tady naskládaný. V našem tom automatickém, hele, tady máme bramboru, to ještě uklidíme, v našem uh, přeplňovacím skladišti, který teď on vypadá takhle. Stounu máme, jak vidíte, trošku hodně, Na, op, naproti tomu třeba bambus za stolik jako nemám. No, no, dobře, mám, no. Ale třeba nedrek mám taky dobře, OK, OK, dobře. Tak s tou třeba nemám tolik. Já jo, tom Riku tolik. Gravelu nemám vlastně skoro vůbec. Gravel tady teoreticky vůbec nemusí být, ten je takový jako hodně zbytečný. Navíc s ním můžu obchodovat s vesničanama, což vám ještě ukážu, co jsem dělal taky, protože jsem potřeboval nějaký name tagy, protože se mi stala taková věc. Chtěl jsem se jít podívat na delfíny a delfínkové tam nebyly. A než začne někdo psát, že to je jasný, že se despawnou, protože jsou v jiném biomu, že můžou být jenom v tom mořském biomu, tak prosím vás, lidi, není to tak, nebo minimálně jsem o tom přesvědčený, že to tak není. Je to způsobený z toho důvodu, nebo u menta v tom videu, jak všichni mi vždycky předazují, tak zemřeli z toho důvodu pravděpodobně, že neměli možnost se nadechnout. Jo, Což znamená, že bohužel mi tady zemřeli ty delfíni pravděpodobně z toho důvodu, že se někde tady bagnul. A oni měli přece jenom jenom tady ty tři průduchy, jeden je tamhle, jeden je tady, jeden je tamhle, kde se mohli nadechnout. Takže jsme to tady upravili, nebo jsem to tady upravil. A aktuálně to je tak, že vlastně po celý té dílce, šířce, po celý vodní ploše, tak nahoře je takhle blok volný, který jsme odstranili, aby ty delfíni kdekoliv, kdykoliv měli možnost se nadechnout. Furt navíc jsme odstranili teda tady nějaký ještě ty uh, korály aby oni se případně nemohli bagnout náhodou nahoře na tom korálu. Nově jsou pojmenovaný Delfíni verze 2, Tady to možná bude vidět. Delfín V2. Tamhle druhý, mám tu opět dva Delfíny verze 2, ty první jako umřely. Trošku se ještě bojím toho, aby se třeba nemohli bagnout pod tím korálem nebo tak, ale každopádně zase budeme to testovat, uvidíme, jak to půjde, uvidíme, jak dlouho tady vydrží. A prostě mám tady dva nový Delfíny, mám tady takovouhle úpravu. A ještě vám jdu rychle ukázat jednu úpravu, než se vrhneme na tu věc, na kterou se možná těšíte, a navíc která je tady uh, asi v názvu i tady toho videa, a to je ultimátní KPZ box, protože, nebo nevím, jak to ještě pojmenuju, protože. Že potřebuji nějakým způsobem upravit si na jich, naší KPZ, a vzhledem k tomu, že mám tolik šalkerboxů, tak jsem si řekl, že to trošku vylepšíme. Ale ještě jsem vám chtěl ukázat to, že tady ve vesnici jsem trošku upravil vlastně celkově počet těch vesničanů, i protože teď jak vidíte, tak je to mega prázdný. Navíc jsem odstranil veškeré ty pracovní stanice, což znamená, že ty budky jsou teď opravdu jenom byt, budky, které jsou ve finále dost možná i zbytečný, protože vlastně ty vesničaní v nich ani nemůžou spát, protože. 99,9% vesničanů je tady v mém obchodním středisku, který je trošku upgradovaný a který pravděpodobně ještě v neděli budeme vylepšovat. Gala mi posílala ještě nějaký, nějaký tady plánek na to, jak to vlastně udělat protože s těma vesničanama mám problém, oni si furt přehazují ty činnosti a podobně mimochodem to je zrovna ten, u který jsme ho vyobchodovali na A mají prostě problém s tím, že furt pře, jako se překliká na jinou pracovní stanici a tak a je s nima prostě obecně problém. Takže jsem si myslel, že bychom vlastně v neděli mohli celou tady tu prodejní stanici nebo tady tu prodejní sekci jako upravit a vlastně to trošku vylepšit, aby oni si nekradli ty, ty činnosti a tak. Trošku možná tady pozměnit i nějaký ty... Vím, že ještě existuje nebo že je možnost, abychom vylečili nějaký zombíky, nebo ty zombie villagery a že potom mají ty dobrý obchody, to možná na to bych se taky vrhnul, ale prostě teďkon primárně potřebu předělat do určitého designu, který mi posílala gala, který by měl fungovat, tak potřebuji předělat tady to obchodní skladiště, nebo skladiště, obchodní centrum, protože aktuálně to nefunguje, Jinak mám tady spoustu těch lučišníků, což jsme se řešili. A je to z toho důvodu, že potom těm lučišníkům můžete prodávat třeba věci, jako jsou peříčka nebo tak. A můžete z toho získávat vlastně emeraldy, což znamená, já jsem tady získal poměrně slušnou řádku emeraldu, Ale ty jsem všechny vyobchodoval potom zase za name tagy, kterých mám teď třeba 10. Nechtěl jsem je lovit, možná jsem měl, trvalo mi to extrémně dlouho, extrémně jsem se u toho rozčiloval, nenávidím vesničany a tím bych tady tu kapitolu uzavřel. A šel bych se podívat pro dnešek už na to, na co se všichni v úzovkách těšíte. Já když jsem nad tím přemýšlel za kamerou, tak jsem si říkal, že bych si nechal tady 9 chalker boxů jako takovej nouzový storage přenosný, nouzový přenosný storage nebo sklad, který budu s sebou prostě nosit, budou úplně prázdný, nebudu je plnit. můžeme nechat tady tu jakoby barvu, tu základní, protože to si myslím, že je v pohodě a že to jako stačí a tady ty ostatní, tady ty všechny ostatní bych použil jako ultimátní KPZ, což znamená, že nebudeme už mít, nebudeme už mít jakoby jednu černou KPZ, ve který bude jako všechno, budeme mít prostě tolik KPZ, tak každý bude něco jiného. Jo, a podle toho odlišíme i barvama a tak. Nejsem si úplně jistý ještě, jak to vymyslím vlastně, protože toho bude fakt hodně, ale musíme se nad tím nějak tady zamyslet v dnešním let's play a trošku to dá dohromady, protože si myslím, že je to dost důležitý. Pár z nich máme samozřejmě jistý, což jsou lektvary, ty můžeme klidně nechat už bejt. Lektvary si můžeme dát klidně takhle sem, jinak pokud vám přijde, že tady v tom videu jsou divný stři, tak se omlouvám, ale jsem trošku nachcípaný, takže občas tady střihneme tak jako divně, abych si odkašlal. Redstone taky můžeme nechat tady a výbavu klidně taky můžeme nechat tady. To si myslím, že jsou jako věci, který se nám jako nestratí. Teoreticky ještě tady to můžeme nějak vymyslet jako jinak, jakože redstone dáme jenom základní a takhle, že můžeme dát jenom raily a podobně jako zase jako jednu, jednu tu, ale tady ty, tady ty bych chtěl ještě obarvit, což znamená, že já si tady ty všechny přebarvím. Primárně bych chtěl určitě jeden, který by se měl věnovat kamenům nebo takovýmhle jako blokům jako kamenitým. Což znamená, že já si tady někde, když to najdu, když to tady někde ty krásy vypátram, což možná nevypátram. Jo, tady je barvivo, jasně. A já potřebuji šedivý barvivo teďkon. Já si budu muset udělat barvivo. Já si myslím, že možná můžu udělat něco z bůnmílu a můžu určitě něco udělat skleje nebo ne, možná z toho inkseku, nebo něco takového. Z toho bychom mohli udělat černý barvivo, nebo tak, to se možná to počkej, tady to necháme takhle. Tady to dám takhle a black dye, můžu tady skombinovat s tímhle, nemůžu a můžu to udělat takhle. Taky nemůžu, ne, dobře, OK. Černou barvu jako máme, já bych potřeboval šedivou barvu. Jo, tady máme, jo, a takhle white a black. Yes, great, to je přesně ono. Takže potřebuju tady, v obarvy ten šalkrbox takhle. Teď by mě zajímalo, jestli bych mohl udělat ještě, ještě třeba tmavší tu barvu, nemohl, OK. A případně, jestli bych nemohl udělat světlejší tady tu barvu, ještě mi zajímá. Což znamená, že bych udělal takto. Hele, light grey, jasně, OK. Takže tady budeme mít teď jeden takovýhle. Takovýhle tři jako uh, ty. Na ty tmavší bych použil, bych použil nějaký bloky, který jsou teoreticky možná jako tmavší, nebo dáme tam ty, ty nebo tam uděláme hnědej, neuděláme hnědej. No každopádně nějaký kameny budu potřebovat, což znamená, že dejme tomu, že kameny budou v light grey, jo, tady. Do light grey dáme veškerý jako kameny, který potřebujeme, který potřebujeme pro nějakou stavbu nebo tak, což znamená, že já sem přesunu. Třeba takhle by jeden pruh tady těch klasických stounů, tady ty ostatní jako vrátím zase standardně, že jo, to je jasný. Tak to, tak to. Ježíš Maria, tak to, tak to, tak to, tak super, tady to si takhle odklidím, tady to si asi dám tam zpátky nahoru, tak to, to tady narovnám. Teď bych tam dal určitě ještě na 100%, počkej, tady to bych si mohl taky uklízet, ne, tady ty bordely, jakože... ho, ho. Dobře, ty si budeme dát sem, tady ty barvičky a takovýhle, tady to všechno, co vlastně teďko nepotřebujeme, tak uklidíme sem. To uklidíme sem, tady to všechno vlastně teďko nepotřebuju. Tak to, necháme si jenom tady třeba krumpáč a budu potřebovat určitě ještě nějaký cobblestony, pro který si dojdu dolů, ty si vezmeme taky, což znamená, budeme tam mít uh, celou jednu řadu cobblestonů, celou jednu řadu stoneů a jednu řadu stone To si myslím, že je docela, docela jako rozumná věc, počkej, já si to teda vezmu takhle manuálně, tak to, tak a stone si můžeme vzít taky tady někde, nebo ne? Stone tady, OK. Tak vezmeme si celou ještě jednu řadu stone Tím pádem budeme mít jednu takovou jakoby kamennou nebo jeden takový kamenný šalkrbok, který se nám může hodit, když budeme něco stavět, nebo tak. Takže to je první část. První část naší ultimátní KPZ. -ky. Takže šup, tady to dáme, stone bricky a cobblestoney. Jo, máme, máme stounovou, stounovou KPZ, kterou máme vyřešenou. Můžeme si ji dát klidně takhle sem. Tady máme vyřešený prostě KPZ. -ky. Lektvarovou máme úplně v pohodě, tu můžeme nechat. Redstoneovou bych ještě 100% upravil, protože do redstoneovými mi nesedí tady ty věci. Nesedí mi tam čestky, které bych tam taky nedával, ale tady ten zbytek vlastně celý krafták mi tam taky nesedí a kameny tam taky nepotřebuju. Což znamená, já potřebuji si uh, trošku upravit tady ten, tohle mi tam taky nesedí. Stringy tam můžeme dát, ty do redstoneu sedí. Tohle taky, tohle všechno taky. Tady to je všechno v pohodě. Takový ty základní redstoneový jako ovladačky a tohle to je v pohodě. Tady dáme tohle. Tak já si myslím, že redstone je v pohodě a výbava je taky v pohodě. Výbavu bych klidně taky nechal být. Přemýšlím, jestli jsem něco jako nedát nebo tak, ale 100% bych potřeboval hnědý barvivo. A hnědý barvivo si myslím, že udělám z kokabínců. A hnědý barvivo budeme postupovat postupně. Protože hnědý barvivo bych chtěl použít na dřevěný ty, případně můžeme dát i light gray, a případně bych dal ještě žlutý, to by bylo na nějaký ty sazenice a takovýhle věci, nebo zelený, to by bylo možná lepší, hele hnědej, můžeme dát na hlínu a trávu a na takovýhle věci, což znamená zase, můžeme někde použít jako na sázení nebo něco takového, takže já bych tady dal jeden takhle, jeden takhle vlastně jako řadu, jednu řadu, takhle těch klasických dirtů, tak to dáme jednu řadu dirtů, jasně, to tam vrátíme takhle zpátky. Pak tam dáme na 100% ještě gráz bloky nějaký. Těch tam nemusíme dávat tolik, těch bych tam nedával tolik, to bych klidně dal takhle jako jenom polovinu nebo něco takového. 100% bych tam dal nějaký ten nějakej gravel, který mi přijde taky dobrý. To znamená, dal bych tam takhle pár gravelů ještě. A pak to ještě musíme doplnit něčím a možná písečnou dáme úplně oddělenou takže bych tam dal ještě možná podzol nebo tady to, nebo nějaký tady aspoň trošku micely a podzolu a takovýhle věci, jakože ať to máme trošku, ať to máme trošku v pohodě, čekaj, tady můžeme dát gravel a nedáme ten gravel úplně plný, takhle tady dolů, takhle tady, že by to tam jako sedělo a ten zbytek dáme toho podzolu a takhle, tyjo, no ono to je, Docela, je tam takhle, budeme toho mít strašně. ale měli bychom tam možná nějaký ty flinty. Já si myslím, že takhle, jak to je, tak je to v pohodě. Prostě máme tady nějaký podzel, nějaký mycelium, kdyby jsme potřebovali. Máme tady i tady ten dirt, který můžeme ve finále upravit. Máme tady poměrně dost bloků máme tady hodně gravelu, máme tady hodně dirtů. A to si myslím, že jako stačí, že víc není úplně potřeba teď tam dávat. Prostě uděláme si tam takový jako přechodný skladiště, ze kterého ve finále můžeme ty bloky brát, takže bych to klidně nechal být. Tady ty kameny nepotřebujeme, tohle si uklidím a můžeme pokračovat dál. Tak tady je možná takový trošku brutálnější střih, protože jsem tady upravil trošku ty barvy. Přemýšlel jsem nad tím, jaký barvy tam dát, aby to bylo nějak oddělený. Dal jsem tady ty tři základní takový lety jako tmavší a pak jsem tady dal různé barvy a teď potřebuji vymyslet, co do který teda dám. Jo, tady do té půdy redstone to je jasný, Tady do té půdou kameny to je jasný, to už podle mě máme. Tady máme prostě kameny. Přemýšlel jsem, jestli jsem, tam, jestli jsem nedá ten gravel, ale říkal jsem si, že ne, že ten gravel je přece jenom takový sypkej, že se mi do toho kamení nehodí. Takže tady to máme, to je prostě kamená, to je v pohodě. Teoreticky bychom ji mohli i přejmenovat. Tady to bychom přejmenovali na nějaký, nebo myslím si, že to půjde ten šalkerbox přejmenovat, což by bylo jako podle mě dobrý, že bychom to dali do kovadliny a prostě bychom ten šalkerbox přejmenovali na ka kameny, kameny. ATP, ne, je to blbost. Stone, Stone. Nebo něco takového, to když tak můžeme přejmenovat, no, prostě Stone. Tady bych dělal jako uh, Tráva, Dirt, Dirt. Uh, a ještě tam je ten, možná to přejmenu takhle. Tráva, Dirt a ještě je tam uh, Ježíš Maria, ten uh, Štěrk. Štěrk? Štěrk? Nebo tam dáme Gravel? Gravel je takový. Gravel je takový uh, Minecraftovější, což má tráva, gravel, stone, ještě tady to přijme stone, bricks, já vím, že to jsou stone bricky, ale ušetříme čas a kobl, kobl, takhle, aby jsme to věděli, což je dobrý si to takhle přejmenovat. Co si myslím, že je jasný a celkem jednoduchý je to, že do červeného prostě, do červeného shulker musíme narvat nějaký redstoney. což znamená, abych tam klidně přidal, Klidně tady nějaký orečka, ať tam prostě máme, to tam taky můžeme dát. Přemýšlím ještě, co sem dát, jo. To klidně můžete, když tak ještě třeba dovymyslet. Jinak si myslím, že tady máme relativně všechno. Můžeme samozřejmě přidat ještě nějaký redstone tam, který ho tam může být jako hromada, jo. Nemusí tam být jenom jeden stack. Můžeme tady klidně, protože to je taková základní surovina, kterou v redstoneu potřebujeme jako hodně, tak si myslím, že když tam prostě dáme toho redstoneu jako takhle raketu, takže se nic jako špatného nestane, že to vlastně bude sedět, jo? protože z toho vyrábíme veškerý další jako produkty a tak, což znamená redstone bych tam takhle dal taky klidně hodně, přemýšlím, jestli mi tam něco nechybí, 8 pistů, 8 toho, což je dost málo, to bychom mohli teoreticky přidat, že bychom to zdvojnásobili, aspoň takhle na těch 16 od každého, to si myslím, že je jako OK, Přemýšlím, jestli tam nedá tu trap A anebo jestli tam nedá něco, co trošku s tím redstoneem. Uh, můžeme tam dát daylight senzor taky nějaký který tam nemáme, ty bychom tam měli dát dva, ale já je bohužel nemám a teď si nevybavuju, jak se kraftí, počkej, to se musím podívat. Daylight sensor, tři skla, tři nederkvarce a tři birčlevy, takže to bychom měli ještě udělat. Takže já si tady vezmu nějaký skla, šup šup, to. ať nějaký máme, vezmu si nějaký uh, ty, nějaký uh, tady nederkvarce, aspoň pár, takto. Přiděláme si nějaký tady ty bloky a ještě počkej, ještě potřebujeme tady sleby. Sleby si vezmeme tady, birčový sleby, takhle to by mohlo stačit, tak a uděláme to šup, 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 jo, nějaký daylight, to je úplně jedno, klidně to udělám takhle všechno, to fakt jako nevadí vůbec, můžeme tam dát klidně 10 daylight senzorů, to mi nebo 11, to mi dá, nebo 10, to mi dá jako extrémní smysl, tady ty daylight senzory vrátíme sem, což znamená, máme je připravený a je to všechno v pohodě, takže tady si myslím, že zase máme plno. Máme tam relativně slušný počty dropů, dispenserů, redstoneů, i když tady to je možná trochu zbytečný, tady to mít, ale OK, kdyby náhodou, nevím, k čemu jsme potřebovali. Nějaký prostě od něco, myslím si, že nám tady nic nechybí. Teoreticky by tady měly být možná spíš ještě jedny stony a je to z toho důvodu, že z těch stonů, ne protože bych je tam potřeboval, ale že z těch stonů dělám potom, dělám potom to, že jo, dělám potom třeba, když já tady mám jedny u sebe, jsem nemusel dávat, ale z těch stonů potom dělám třeba právě redstone repeatry nebo tak, takže bych tam dal jedny takhle stony a myslím si, že takhle redstoneová čestka je prostě v pohodě, stačí pojmenovat, je tam už redstone, to už redstone normé pojmenovaná je, takže tu můžeme nechat bait, a můžeme se vrnout na další. Já jsem ještě přemýšlel, že lektvary bych dal úplně pryč, protože se mi lektvary takhle, jak se vůbec nelíbí. A trošku bych to změnil, protože si myslím, že lektvary by měly být v nějaký jiné česce a tady tu česku, kterou máme na lektvary, si šetřit jako tu barvu té česky na něco jiného. Stejně tak si myslím, že v zelený česce by nemělo být vybavení, ale v zelený česce by měly být nějaký sazenice, možná i ve žlutý jídlo a podobně, takže žlutou česku bych klidně jako přejmenoval, bych klidně dal trošku jinam, co má všechno lektvarový, bych dal třeba do modrý česky nebo do růžový česky, to mi přijde, do růžový můžeme dát třeba maso nebo něco takového, tak to pojďme dát třeba tady do té že půjdeme prostě takhle. Je úplně jedno, jak to tam naházíme. Nemyslím si, že to je potřeba nějak srovnávat. Prostě tam dáme takhle nějaký základy, který tam mají být, což si myslím, že zase tady ta lektvarová české je úplně v pohodě, nebo lektvarový šalkrobox to můžeme klidně takhle zase přejmenovat. Ježíš, že to dáme takhle sem. Šup, lektvary, ty to bude tak skvělý. Tak super, máme lektvary, což znamená, máme další část. Jako vemte si, jak krásně toho, jako kolik toho budeme všeho, všechno jako tahat, co bude vlastně strašně jako potřebný kpz celou vlastně budeme muset vyndat. A teď přemýšlím, jak to uděláme, jo. Tady redstone tím pádem v kpz se tohle to vůbec nepotřebujeme mít. Jo, vlastně tak tam nepotřebujeme mít tady ty pojšny. Ty můžeme klidně dát pryč, protože máme čistou pojšnovou, pojšnovou, tu. Můžeme udělat jednu tu černou čestku na nějaký takovýto základní vybavení. Můžeme udělat tady tu jako na vzácný věci, tu žlutou, což mi dává docela smysl. Že tam prostě dáme, že tam prostě dáme nějaký jako vzácnější věci, který bychom u sebe mohli mít. Tady do té černé teoreticky můžeme dát kouly, obsidiany a takovýhle lety ty, ty, a tady do té bych dal jako výbavu, výbavu a nástroje. Jo, takový ty věci, které by se nám mohly hodit jako do výbavy. Žlutou teda máme jako vzácný. Do růžový bych dal maso a takový ty produkty jako masný a podobně. Do zelený bych dal všechny ty přírodní věci. A do oranžový nevím, co dáme ještě. Do oranžový můžeme dát dřevo a podobně. Dřevo a podobně, to by tam mohlo i sedět. Dřevo, cobblestone nepotřebujeme, přemýšlím ještě kam dáme blokov aerony. irony. Já jsem zatím ty bloky takhle dám, zatím ty si to sem takhle jako uklidím, abych měl, abych měl trošku jako prostoru. A, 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 a to by mohlo i sedět, to by mohlo i sedět teoreticky, no. Do žlutých dáme ty vzácný prostě bloky, které potřebujeme, což znamená do žlutých, jasně, do žlutých můžeme dát tady, to je asi moc. Do žlutých můžeme dát klidně miliardu tady Iron Nuggetu, jenom tak ze srandy, ať je prostě máme. Můžeme tam dát i nějaký takhle, kdybychom potřebovali, řeknu, dělat někde, kdybychom někde potřebovali dělat ten beacon, tak to můžeme dát klidně sem, což znamená, nebo to dáme do těch vzácných, dáme to do těch vzácných. Pořád ještě to klasifikuju jako vzácný, což znamená, dáme to tam takto, ne, takhle ne, takto, tady dáme úplně plno, tohle to tam dáme, a přemýšlím, co tam ještě potom kidneme dál, protože si myslím, že takhle to je docela v pohodě. Ještě tady máme nějaký, to můžeme dát zase, můžeme tam dát zase klidně jako polovinu řady klidně nebo celou jednu řadu vlastně lapisů, to je taky OK, to tam taky můžeme dát do těch vzácných jako věcí, což znamená, že můžeme tady dát jako lapis, i když tolik lapisů prostě nebudeme nikdy potřebovat. Přemýšlím, jestli to opravdu má cenu ho tam dávat tolik, no, teďkon. Si myslím, že tolik lapisů, kolik tam je, tam prostě stačí. A ještě bych tam klidně kidnul, což znamená, tady máme Nějaký goldy tam máme, to je v pohodě, to tam můžeme dát klidně stak těch goldů, to si myslím, že je v pohodě. Můžeme tam dát poměrně dost emeraldů, protože to chceme mít u sebe. Ty emeraldy si myslím, že jsou poměrně zásadní a emeraldů bych tam dal opravdu hodně, klidně bych tam dal čtyři staky, vůbec bych se toho nebál, protože emeraldy chcete mít prostě u sebe. Jo, na rozdíl od diamantů a goldů, který relativně jsou tak trošku k ničemu, bych skoro až řekl. Tak emeraldů potřebujete mít u sebe hodně, je to kvůli obchodování, takže to bych stoprocentně tam dal, ty by se sem stoprocentně hodily. Ještě potřebuju nějaký, abychom měli prostě zásobičku. Jo, I klidně i oželím to, že tady v té čestce vlastně jich tolik nebude. Je to z toho důvodu, že vlastně emeraldy u sebe potřebujeme mít. Tak. A pak jsem ještě přemýšlel, že bych rovnou do tady té čestky dal i nějaký tady glowstony nebo takovýhle věci, což mi přijde relativně jako vzácný prvek, anebo případně tam můžeme dát kouly. Ale na kouly bych možná dal jako. Vyloženě oddělenou čestku, kde budou kouly, obsidiány a podobně. Takže to bych dal možná tam, takže bych teoreticky tam mohl dát. Ještě přemýšlím, možná bychom měli mít jednu jako čestku na Enderperly třeba, i když Enderperly za stolik nepoužíváme. Hmm, budu se muset zamyslet ještě. No, mezi tím, než to vymyslím, tak tady přesuneme vlastně všechny nástroje, které potřebujeme. Což znamená, tady ty všechny nástroje, přístroje, všechno možný a nemožné, tohle všechno. Můžeme dát vlastně do nástrojový tý, což znamená máme tady mlíko, máme tady vodu, dáme si tam určitě dvě vody a dáme si tam určitě jeden kbelík i s tím, i s lávou, který se nám tam stoprocentně hodí, stoprocentně si tam dáme jedny elitry, který ještě budeme muset enchantnout na 100%, což znamená, budou tady všechny tři kbelíky lávy, budou tady, uh, bude tady postel, bude tady ten totem, bude tady poměrně velká, velká sada fireworků, bude tady 100% elitra, což znamená, tady budou fireworky a tak, dáme sem 100% něco na koně na takový ten přesun těch těch, určitě sem dáme tady pece, krafťáky a podobné věci, Bookshelf taky, to sem taky můžeme dát. Můžeme se dát dvě ty enderperly, takový to základní prostě vybavení, který potřebujeme mít, jo. Potom, uh, Myslím si, že tady by měly být ještě, ty, co tam dáme ještě, počkej. Výbava, tady počkej, tady máme diamond pickaxe, tohle, tohle. Takže to ještě taky, čestka. To možná rozdělíme, to možná rozdělíme, ty, že, uh, že jídlo bude v jedné čestce a tady v té čestce budou potom nějaké jako výbavy další, nebo respektive, tady to dáme pryč, ten koul, no ty kráso, teď mám, teď mám jako velký dilema, no. Já si myslím, že tady do té jedné čestky bych to udělal tak, že prostě sem dáme věci, které ve finále jako používám já, jako že je můžu mít v ruce, nebo že s něma můžu něco dělat, nějaký nástroj nebo něco takového. Myslím si, že to ten off i dying tam nepotřebuji mít. 100% tam potřebuji mít nůžky, které si tam určitě jako dám. A Ironhow teoreticky bychom tam taky měli mít. A teď bych to vlastně už jenom doplnil, tady tu čestku. Teoreticky tam můžeme nechat jedny, takhle, jeden z torček a doplnil bych to vlastně nějakýma, nějakýma šípama, který se tam stoprocentně hodí tady do té čestky. Což je prostě taková věc, kterou potřebujeme mít u sebe. Teoreticky bychom to mohli nechat jako takhle. A tady udělat řadu, řadu, šípů a fireworky nějaký. A to si myslím, že je takový dobrý jako základ, který by tady mohl být. A tady do tý naopak budeme dávat takový ty věci, které jako někde pokládáme. Takový ty věci, které nemáme my jako v ruce, ale samozřejmě Ender Perla by se asi hodila tady vedle teoreticky, takže Ender Perly jsme mohli dát sem. To jsme mohli udělat takhle, to by dávalo možná i smysl, že tam dáme takhle tady do té čestky, takový ty věci, které my používáme. Standardní nástroje, standardní věci, jo, prostě takovou tu klasiku, což znamená šípy, <coughs> luky, všechno možný a nemožný, dáme tam ještě nějaký tady fireworky, který 100% teď používáme hodně, takže to bych viděl jako takovou čestku toho, co používáme, takovou tu, výbavu, takovou tu základní výbavu, kterou my máme, což nemá tady to bych přejmenoval na výbava, přesně naše výbava nebo nástroje a výbava, něco takového, takhle bych to přejmenoval, ne KPZ, ale nástroje, jo, to si myslím, že dá smysl, prostě helmy, nůžky, prostě meče, sekirky a podobné věci, nástroje a výbava, a tady do té dáme potom, jasně, že by tam mohly být i kbelíky a tak, ale dáme sem potom takové ty další věci, jako na koně věci, dáme sem potom třeba, ty vodník, belíky a podobně. Prostě takovou tu výbavu, kterou zase až tak tolik jako nepoužíváme. Teoreticky přemýšlím, že tam dáme i my jsme ještě chtěli udělat jednu česku, nebo teoreticky bychom tam mohli dát ještě nějaké vybavení, jako co se týče railů. Jo, že, bych tam mohli, že, bychom tam mohli dát poměrně hodně těch railů. To mi docela dává smysl, že tam prostě dáme že tam prostě dáme takhle jako railový nějaký ty, že tady bude prostě výbava na koně, taková ta výbava jako pro mě a Dal bych tady poměrně dost těch railů, dal bych jich tady klidně jako tolik. Myslím si, že to se, to se nestratí. Tady ještě podle mě nějaký máme, takže to bych tam dal. Dal bych tam power traily, jo, ať tady máme slušnou zásobičku těch railů. Dal bych tam uh, i nějaký ty detektor raily klidně, takhle něco na ty koně, nějaký základní tady vybavení na tohle. Přemýšlím, jestli tady ještě něco mám, jasně, tady to budu potřebovat. Budu potřebovat 100% jednu ender chestku tam dát jako navíc, uh, budu potřebovat, ještě to budeme muset samozřejmě doladit, 100% to bude mít miliardu chyb, jo. Na 100% úplně to bude mít miliardu chyb, což tohle tam dáme, 100% ender chestku sem budeme muset dát, to je jasný, na 100% ender -čestku. A ještě přemýšlím, co mi tam tak jako chybí, co bych tam mohl dát. Trap bychom tam mohli dát teoreticky, ty se jako hoděj, ty můžeme. Trap protože tady máme klasický, takže dáme takhle. Dáme tady takové ty standardní věci. A tady ještě máme třeba místo, na cokoliv by vás napadlo ohledně těch railů. můžeme to tam, takže tady bych dal raily a další výbava, nebo výbava a, jak to pojmenujem? další výbava a raily, další výbava a kole, něco takového, jo. Výbava plus kole, výbava, kole, kole a takovýhle, něco, něco prostě takového, jako vodník, belík a podobně, prostě taká ta další výbava tady bych možná to přejmenoval ještě, aby to bylo jednoznačný, tak tady to bych možná ještě přejmenoval na výstroj, než tam, tam víme, že to je prostě výbava jakože ta další, ale tady to vyloženě jsou věci, které většinou my taháme v rukou, takže takhle mi to dá daleko větší smysl, že to bude mít takhle. Huh, a jdeme dál. Já bych do tady ty žlutý dal prostě jídlo. Dal bych sem prostě všechno jídlo, které nás napadne a všechny takový ty produkty jakoby zvířat a tak, což znamená dal bych tady klidně ledr, dal bych tady klidně nějaký maso, Dal bych tady klidně ryby, dal bych tam klidně sazenice a všechno od všeho, jako trochu. Což znamená, můžeme tam dát dva staky tady sazenic, prostě abychom měli. Jo, můžeme tam dát dva staky tady těch sazenic, abychom měli. Můžeme tam dát uh, půl staku tady koko a bínu, kterých nemáme tolik. Můžeme tam dát stak třeba nedrvartu, jenom abychom měli. Můžeme tam dát jeden stak mrkví. Jo, udělal bych to takhle, aby tam byla taká ta základní. Můžeme tam dát jeden stak brambor, ať tam od všeho prostě máme. Můžeme tam dát tady nějaký melouny, ty melouny vlastně ty semínka vlastně z toho můžeme sebrat, takže teoreticky můžeme tam dát i jeden z tak prostě melounů, jeden z tak melounů takhle. Jo, vůbec to nemusíme podle mě nějak, nebo ne, že řešit, musíme to řešit, ale dal bych tam prostě takhle od všeho, od všeho vlastně jeden stak, jo, dáme tam stak tady, šu, tady těch sugar dáme tam stak tady, ty roz, roz, to, ne, to uděláme z toho, z toho uděláme případně, když budeme chtít sazeničky, ne, tady z toho. Neuděláme z pumpkinu sazenice, OK, tak si tam dáme i sazeničky pumpkinový. To je, není nic jednoduššího, než si tam dát i pumpkinový. Dáme tam třeba tady, já nevím, čtvrt staku pumpkinových sídů, to je úplně v pohodě, jesně, tak tam dáme ty melounové sídy. Ty máme někde tady, takže tam dáme zase nějakých 16 melounových sídů. Kdyby jsme někde potřebovali zakládat kolonii melounovou, nevím z jakého důvodu. Jabka, nebo tady to tam můžeme dát taky nějaký ty sweet berries. Tady to tam úplně nepotřebujeme dát, ty golden apple a podobně, to si myslím, že je v pohodě. Určitě tam dáme nějaký ty chorus fruity. 100% houby, bude tam toho prostě hodně. Což znamená, dáme tady takový ty masné výrobky, což znamená, dáme tam nějaký staky, nějaký staky pečenýho jako jídla. To si myslím, že sedí, ještě možná uklidím ty barvy tady. Ouký douký, takže sazenice. Jeden stak od všeho asi bych dal, ať to nemáme tak plný, což znamená, nebo případně maximálně jeden stak, protože třeba určitě pumpkinu a tam tak, tak tam nebudeme dávat. Zjistě, což znamená, tady máme nějaký stak od všeho. Pak sem dáme třeba nějaký ty melouny, dáme sem nějaký pumpkiny, dáme sem brambory, mrkve, dáme sem sugarcany, dáme sem nějaký ty sweetberry z tohle, ty už tam máme, takže to je v pohodě, ok, a zbytek můžeme dát klidně jídla, což znamená, tady to já můžu klidně uklidit, tak to, tady to uklidíme taky, budeme muset vymyslet, kam ještě dáme tady ty obsidiany a podobně, a ty, protože tady máme vzácný bloky, možná, že by bylo zajímavý, sem dát jako kouly, a tady vlastně, počkej, tady to můžeme dát pryč, Jabka jsem 100% dáme, těch sem dáme stak. Dáme sem nějaký mob ještě, to dáme určitě tady. Což znamená, dáme tam klidně takhle opečený stak opečeného masa. To tam určitě dáme. Dáme tam i, aby tam bylo nějaký třeba dva staky toho kuřete, to si myslím, že je v pohodě. A dáme tam 100% i nějaký syrový ryby, kdyby nevím, co jsme potřebovali. Teoreticky jsme tam mohli dát nějaký opečený, ale myslím si, že to není potřeba. Možná bych tam dal 100% nějaký sazenice, což znamená, dal bych tam klidně tady syrový ryby nějaký dal bych tady nějaký ledry, dal bych tady poměrně dost, poměrně dost kůřat. to si myslím, že je v podě prostě takový jako jídlo, také jako basic jídlo a tady bych to doplnil sazenicema, což si myslím, že je věc, která by jako šla, dal bych tam teoreticky jenom birč, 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 sazenice a udělal bych to tak, že bych tam ještě dal, že bych tam ještě dal listy nějaký, že si myslím, že listy by se tam docela hodily, nějaký, abychom měli, což znamená, dal bych tady birč sazenice, a přidal bych sem listy, kterými tam jako sedí. Přemýšlím ještě, jestli tam máme všechno. Bambusy bychom tam mohli dát, ty jsem zapomněl. Bambusy bychom tam měli dát. Kitky tam asi potřeba, potřebovat, dávat jako nepotřebuju. Přemýšlím, jestli tam dá nějaký ty lilipedy. Teoreticky bychom měli. Aspoň nějakých takhle 16 bychom jich tam měli dát. Kaktusy bychom tam taky nějaký 100% měli dát, aspoň 8. Liány takhle aspoň dvě, teda ty bychom tam měli doplnit. Tady ty čtyři ještě věci bychom tam určitě měli dát ty by se nám stoprocentně hodily. A myslím si, že tím pádem odebereme jedny ty ryby a uděláme to tak, že tady dáme takhle tohle a přidáme tam teďkon ještě ty krásové, je to masakr. Je to masakr. A přidáme tam tím pádem ještě troje listy, které by měly být někde tady. Tady někdy bych měl mít listy a měli bychom tam stoprocentně přidat i vajíčka teda, když už tak nad tím přemýšlím. Jedny vajíčka bychom tam měli dát a měli bychom tam přidat listy. Tak a dva taky listů si vezmeme, dal bych tam asi, jedny birčový, jedny Sprůs takový ty, takovou tu klasiku, zlatou dobrou klasiku, takhle. Takže tady máme plnou tady tu česku. Tady do té česky teda jsme toho narvali fakt hodně. Ale myslím si, že je docela dobře udělaná. Samozřejmě, jak říkám, když tak pište komentáře. Tady teda dáme uh, jídlo a jídlo a sazení, nebo jídlo a příroda, nebo příroda, nebo něco takového, bych to pojmenoval. Jídlo a jídlo, uh, um, jídlo a rostliny. Jídlo rostliny, jídlo rostliny, prostě takový ta, taká ta jako přírodní čestka nebo přírodní šalkrbox, ty krása, je to masakr. Tady ten bych asi nechal být, teoreticky, hele, máme tam, máme tam lapisy, máme tam emeraldy, tady přemýšlím ještě co dát, protože třeba tady v té výbavě, tady v té, já bych se možná ještě přidal torčky, mě přijde, že torček máme jako málo, nebo obecně osvětlení, a případně bych udělal to, že bych do těch vzácných, nebo do redstoneu, ještě bychom měli přijat nějaký redstone lampy 100%, ty tam určitě máme, ale máme jich podle mě málo, což znamená, bych tam přidal, abych tam bylo aspoň půl staku. to bych 100% udělal, a pak bych určitě přidal, tady aspoň půl staku jako do osvětlení někam, nevím kam, půl staku jack o lanternů, dá tam ještě klidně jeden celý stak torček, dá tam nějaký tady ty všechny osvětlováky, abychom jako měli, ty C lanterny tam teda už dávat nebudem, ale to bych dal ve finále tady, někam do nějaký tý, nebo do nějaký tý vzácný, no do vzácný to nemůžu dát. Já tam prostě takhle tady, tady budou nějaký osvětlovací jako věci, plus tady budou všechny ty raily a podobně, nikam jinam mi to nedává smysl, což má těch railů nemáme u sebe za stolik. Ono je by bylo fakt dobrý udělat si jenom railovou třeba tu česku, ale mrkejte na to ono, opravdu když toho chcete tahat tolik sebou, Možná těch kamenů je jako moc, možná by bylo dobré udělat tady jenom jednoblokovou jako tuto, Možná těch, tady ty česky možná zabírají zbytečně, ale zas tak jako extrémně moc to není. Jo, teoreticky bychom mohli, ale tady máme nějaký vzácný bloky, můžeme sem klidně kidnout jeden tak jako pro jistotu redstone a můžeme sem kidnout, já nevím co, prostě teďkon tady, jo, nic mě nenapadá do toho. Můžeme tam dát něco, něco ve stylu, že tam dáme třeba, ještě nemáme včelí věci, nemáme skla, nemáme takovýhle, můžeme tam dát jeden ten glowstone dust, jo, takhle, nevím, k čemu by se nám tam mohlo hodit, ale můžeme ho tam dát, moc mi to tam teda upřímně nesedí, ale OK, ale okej, okay, myslím si, že to musíme ještě pořešit tohle. Uh, tady dáme nějaký dřeva a ostatní bloky, anebo ty dřeva a ostatní bloky dáme sem. A tady místo toho to možná uděláme ty, Tady to budeme muset před, před to předělat. Což znamená, že tady to bych dal trošku pryč. Tady bych maličko ubral a dal bych sem jako dřeva. A tady bych zase ubral trošku třeba stone bricků a místo toho bych tam přidal gravel, ten tam sedí prostě víc, což znamená ubereme stone bricky, přidáme gravel a tady ubereme naopak gravel a přidáme nějaký jako dřevěný věci, respektive můžeme tam dát jenom nějaký vlastně uh, birch logy, který se kterýma stajíme hodně a pak nějaký tady klasický logy třeba, jo, můžeme tam dát jeden stack tady z průsu, Můžeme tam, a, a zbytek bych tam ani možná nedával, protože toho stejně ani nemáme v tom skladišti jako hodně. Ale rozhodně mi sedí, sem jako přidat něco takového, takhle, aby to tady třeba bylo, aby tady byly takhle ty dřeva. Přemýšlím ještě, jestli tam neudělat třeba, třeba jedno, počkej, mám tam spruz, mám tam klasiku. Ha, OK, pojďme to dát takhle, to se nám hodí prostě nejvíc. Nemáme vůbec písečnou čestku, nemáme vůbec písečnou čestku, což znamená, že ta by měla být ve finále tady. A tady ty special bloky by taky někde tady měly být ten obsidian a ten coal a takhle, jo. Oh, tak to dáme tady, takový ty jako další bloky, jako kouly a special bloky, což znamená ledy, speciální bloky ledy a takovýhle věci budou tady, což znamená dáme tam skla, jo, takový ty speciální bloky jako skla, nebo skla by mohly být u písku. Skla by mohly být u písku, což znamená nějaký sklo dáme k písku, nějaký sklo dáme tady k písku, ty je to mega těžký tohle. Což znamená, tady bude písečnej, takže tam dáme, jenže to se tam, to se tam nevejde, toho budu potřebovat hodně. Takže to uděláme tak, že tady budou special bloky, což znamená, tady budou skla, budou tady nějaký takhle skla, budou tady nějaký ledy, packet ice ideálně a klasický ice. víc si myslím, že tam není potřeba dávat, což znamená, dáme tam aspoň takhle, jo, necháme tam prostě jeden ice, ještě tam budeme muset doplnit led, což znamená, tady necháme takhle stack těch packet iceů, plus tam doplníme ještě led. Stoprocentně tam dáme nějaký možná tady ty, tady ty jako, special bločíky jako nějaký magma, magmaty, dáme tam určitě jeden stack tak dáme tam stoprocentně nějaký možná netherbricky nebo něco takového. nedáme tam ještě tady to, nedáme tam endstone, ty je to hrozně moc, hrozně moc, jo, tady ty speciální bloky, stoprocentně sem dáme strašně moc koulu, to tam určitě uděláme, což znamená dáme tam určitě dva takhle, dva takhle bloky, block of koulu a tady pak dáme ještě zbytek doplníme. Aby jsme prostě měli koul tam, to dáme tady, tady prostě budou ostatní bloky. Ostatní bloky, což nám tady budou kouly, takhle, takto, takto, takto. Led dáme třeba případně někam pryč, to bude takhle. Dáme tady nějaký takovýhle ty ultra special bloky. A, tjo, a co bude tady, tý? tady v tý bude jenom písek, jo, to přesně bude jako sedět, no. Že má skladáme třeba takhle, dejme tomu, že skladáme takhle. Tady dáme teď ledy, pod tím budou ještě jedny ledy, tady dáme nějaký ty a musíme tam dát ještě ostatní bloky. Což znamená, že my tam potřebujeme dát nějakou vlnu 100%, můžeme tam dát stak vlny, ta se nám určitě hodí. Můžeme tam dát určitě stak sněhu, na milion procent tam dáme stak sněhu, 100%. Nevím, jestli tam dát jednu tu jelou terakotu, teoreticky můžeme, nevím, k čemu by se nám hodila, ale můžeme jí tam dát. Můžeme tam dát nějaký tady, můžeme tam 100% tam dáme sponže, na 100% tam dáme sponže. A na 100% tam dáme tady jedny ty prismaríny nebo něco takového. Nebo nějaký tady ty, ty krása do těch special bloků. Ještě jenom tak jako ať máme nějaký. Což znamená, že tam teď kidneme ještě. Železa mám, ne, ty mám ve vzácnej. Želez, železa mám hrozně moc. Což znamená, že bych tam ještě kidnul 100% sponže, 100% vlnu. Na 100% bych tam ještě dal terakotu. Na 100% tam bude sníh, ten bude vedle toho takhle, teoreticky, nebo to může být takhle tady pod sebou. Jo, že tady bude ještě ten jeden let, tady bude sníh. Uh, jo. No a přemýšlím, co dál ještě tam dát. To si myslím, že je relativně takový, jako. Určitě bych tam dal asi opravdu tady od každého. Od každého tohohle jeden stack. Což znamená, že to uděláme takto. Takto. A přemýšlím, jestli tam dát ty Dark prizmariny. ty bychom tam taky měli dát nějaký, jo. Ale pojďme to zatím udělat takhle a ty Dark prizmariny tam ještě přidáme. A pak bych tam dal ještě nějaký, přesně tady jeden blok tady, ty kráso, to je masakr, jeden blok nedreku, uh, jeden stack tady, nebo jeden stack, jeden stack a jeden stack tady endstoneu, který, který mi přijde jako v pohodě. A to by bylo takový to třetí, takový ty třetí dodateční bloky, což znamená, že tady to ještě budeme muset doplnit, no je to masakr tohle, je to extrémní masakr. Tady budeme muset ještě doplnit ty bloky a tady budeme muset doplnit led, ale je to taková česká jako ostatní, prostě ostatní bloky, jakože ostatní koul, jako e, dáme tam, pojmenujeme ji tak, že se budeme jmenovat Pink Shulker Box a budou tam prostě uhlí, uhlí a ostatní, uhlí, sklo a ostatní bloky a ostatní a os, ostatní, jo, uhlí, sklo a ostatní prostě, to jako by k tomu sedí. Byť ta růžová čestka teda úplně k tomu se mi nelíbí, ale OK. Uhlísklo ostatní a teď už máme tady poslední, a ta už bude jenom písečná. Ta už bude prostě jenom písečná. Což má dřevo, já tady uklidím. Už to máme hotový lidi, už finišujeme. Bylo to extrémně náročný, teda. Jakože extrémně náročný. 100% mě to ještě bude muset pilovat. Na 100% jsem tam udělal miliardu uh, chyb, miliardu věcí, které bych mohl udělat líp. Miliardu věcí, které mi určitě v komentářích poradíte. Takže určitě pište, komentujte. Já to 100% budu potřebovat, protože si myslím, že to není ideální. Chybí mi tam třeba úplně úplně kompletně, mi tam chybí včelí věci, pravděpodobně přemýšlím, jestli tam potřebuju něco třeba na na brewing, něco taky nějaké knížky, papíry tam nemám, nemám tam žádný takovýhle jako výrobky, nemám tam žádný tyhle ty prostě věci. Já si myslím, že to ještě budu muset nějakým způsobem předělat, ale nějaký základní rozdělení toho, jak to jako potřebu a jak to používáme docela v pohodě a tady to je easy peasy chicken squeezy. Tady prostě dáme Uh, nějaký bloky smooth sandstone, jo, to je, to je jasná páka, to tam dáme stoprocentně, dáme tam nějaký bloky, nějaký bloky cut to taky víme, to je taky jasná páka, dáme tam určitě nějaký bloky, ježiš, tady ty zrovna ne, dáme tam určitě nějaký bloky klasickýho, klasickýho sandstone, takovýhleho, aby to sedělo tam takhle, ty tam dáme třeba víc a pak tam dáme 100% písek, že jo, a písku tam dáme relativně hromadu, jako písku tam prostě budeme potřebovat dost, takže písek tam dáme, to bude prostě písečné, já to beru i tak, že tady ty věci jako hodně používám, takže jich tam potřebuji mít hodně. Klasický sandstone, toho tam můžeme dát klidně jeden celý jako to, Stejně tak písku tam můžeme dát klidně tady dole. Písek můžeme dát klidně jeden celý takhle tady dole, aby to tam bylo úplně plný, což má písek máme teď úplně plný. A smooth sandstone můžeme dát tady, ten budeme mít tady, a cut můžeme dát potom tady, jo? Cut bude tady. A smooth bude potom tady vedle toho, jo? Což nemám, nemám, tady někde smooth ne? Ne, tady mám smooth sandstone. OK. Což znamená cut Stone, smooth sandstone, tady ještě přidáme. Tady ještě přidáme klasický Stone. tady to teda tím pádem musím takhle rozdělit, ještě tam budu se doplnit ten písek. Ještě vezmeme tady to, tady přidáme takto. A vezmeme ještě, co mi tam chybí, klasický jeden ten uh, sandstone. Tak. A myslím si, že tím pádem jo, ještě mi tam bude chybět. Uh, písek máme doplněný a to máme taky v pohodě, sandstone takhle. Takže takhle to je. Tady máme písečnou truhlu prostě, ty kráso, je to masakr. Máme to hotový. Nahrál jsem to hodinu. Čekal jsem, že to bude hned. Ale písek, uh, písek, písek a nebo sandstone, sand, sand, sandstone a písek prostě. Je to divný, jedno je anglicky, jedno je česky, ale já si to takhle pamatuju, mě to takhle jde prostě, takhle si to nejlíp pamatuju. Tak lidi, naše ultimátní, ultimátní kpz je tady. Ultimátní KPZ je prostě tady. Myslím si, že to není zas tak špatný. Pojďme se na to mrknout takhle, když to budeme mít v inventáři. A vemte si, co všechno mi teď kon, kolik vybavení my sebou teď jako budeme tahat. Jo? Máme tady uhlí, sklo, ostatní, výbava, kole a podobně, lektvary, prostě vše možný, redstony vše možný, jídlo a rostliny vše možný, trávu, dirt, gravel, stony, briky, cobblestony a podobně. Ještě tady teoreticky, to musíme přejmenovat, ne? Tady máme podle mě totiž dřevo, takže tady to musíme přejmenovat a ty stony taky ještě musíme přejmenovat, moment. nástroj a výstroj, prostě, sandstony a tohle, lektvary a podobně, Jo, já to budu dát takhle. A ještě potřebujeme tady to přejmenovat, protože tady to je trošku jinak. Tady teďko není jenom Stone, Bricks a Cobble, ale tady je teďkon ještě k tomu, nebo to může, o, teoreticky, no přejmenujeme to. Stone, uh, Cobble, to je jasný, že tam budou Bricky a přejmenujeme to, že tam ještě k tomu dáme Gravel. Gravel, tak to, že víme, že to je Gravel a tady namísto toho, to nebude Dirt Gravel, ale tady na místo to bude Dřevo. Dřevo, tráva, dřevo a tohle, tak, takhle. Huh, máme toho to hotový, máme toho to hotový, trvalo mi to poměrně dlouho, ale doufám, že nějakým způsobem to dává smysl. Taháme toho teď opravdu hodně, což znamená, že v naší Ender česce teď máme brutálně moc výbavy. V podstatě kamkoliv přijdeme, tam můžeme začít klidně stavit relativně slušný projekt, protože máme spoustu prostě vybavení. Máme i spoustu jako věcí na to, kam to můžeme uskladnit, což znamená, co se týče skladování, tak je to taky v pohodě, teoreticky by možná stálo za to ještě přidat, ještě přidat prostě nějaký ty shulker boxy, abychom toho měli víc, jestli třeba neudělat to, že prostě tady to skladiště odebereme takhle a nepřidáme tady ještě prostě takhle třeba další shulker boxy, abychom to měli takhle. Jo, abychom, že ještě rozšíříme třeba tu naší KPZ o další dva šalkerboxy, protože mi přijde, že to nestačí, že ještě budeme potřebovat třeba dva nebo tak, ale dejte vědět dolu komentářů. Já si myslím, že pro dnešní video už to bude všechno. Doladím to někdy za kamerou, případně si počkám na vaše komentáře, ale jak jsem říkal, pro dnešek to bude všechno. Mega mozíky za zlínutí, doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud je tak určitě dejte like, budu za to jak moc rád, to se můžete stát dneska na streamu, bude začínat už za chviličku na Facebooku, link máte dole v popisku videa, případně určitě někde v kartě ve videu. Budeme hrát možná i Minecraft nebo tak případně farming simulátora, tak, takže se stavte. Pro dnešek to bude vše, mějte se fajn, vidíme se u dalšího videa, který vyjde pravděpodobně zítra a samozřejmě v neděli u 399. 9. dílu, říkám to dobře, no to je masakr a příští středu pravděpodobně doufejme, pokud dáte lajky, tak je 400, takže tak, mějte se fajn, díky moc za zlínutí a čus.